Jako základ každého správného rybáře je co? Řekni mi. Se převlíct do gumáku. Neboli přezou, ne, si chceš převlíkat. Gumák na hlavu, nebo co? Takhle, jo, a takhle, o, a tak se převleče. Takhle, budeš převlečený. No, tak se jdem přezou. Jo, píce. A za chvíli pochopíte, proč je důležité tady mít gumáky. To jste možná viděli už v předchozím videu. Ale chceš. Už je. Obuzie. S takým materiálem musím pracovat. Každopádně, minule jste viděli, jak jsme tady byli naposledy, tak jsme byli na panelech a tam je hodně vody, tak se přezuj. Nechci. Přezuj se. Proč? Protože... No, vidíš. Takže jdeme připravit vrtek. Čusan rybáři, rybařky, rybařčata, vítáme vás opět s Maxem a Martinem na rybách, že? Na zdraví. No každopádně jsme zase na Bašce a jsme tady z toho důvodu, protože včera tu měli vysazovat rybičky, tak bychom údajně měli něco chytit konečně, že? Tak uvidíme, jestli se nám zadaří. Každopádně proto máme gumáky, protože jsme tady na panelech a máme to všechno krásně ve vodě, tak aby jsme neměli mokré nožky, že? Takže jdeme nahodit první pruty a uvidíme, co tam chytneme. Na jedné máme tady bojující o život žížalku. Krásně. Tady na tom druhém máme opět bojily, takové pestré. Je tam mrtvola a je tam asi už mrtvé červíky. Moc nebojujou. No nevadí, snad jim to bude chutná. Tak jdeme to nahodit. Jsme zapomněli jednu věc. Dneska jsme zapomněli kyblíky a těsto a další věci, takže máme jenom, co máme na háček. Takže se dneska nebudeme aspoň špinit a uvidíme, jestli se nám něco zadaří. Ne, to lete. Jestli jsem si přehodil to na druhý. Nevadí. Super. Krásná, šikovná žížalka je. Hotové a držte palce. Tak, motej. No motej, ať se to tam nikde nechytne. Poslali jsme průzkumníky na průzkum naproti na přehradu. No a ti zjistili, že 6 rybářů tam je a z toho 5 má už po 2 kapry. 9. Ne, tak 9. No a z toho má už po 8 kapry. Po 2. Každopádně to balíme a jdeme tam. Takže jdeme. Yeah.
Tak už jsme na tom novém místě. Tady pan nahazuje a jak daleko? Jo, tak akurát. Super, perfektní. Tak uvidíme, je to tady velice pěkné. Jo, nebo mám to ještě ponořit do té vody, ne? Musíme. Jo, tak zkusíme nového fleka, jdem na to. Cítím ryby ve vzduchu. Dobré znamení. Vidíme se, jak přiletěli. Tak, tohle bylo poslední letošní rybaření Maxe Martina Rybách. A bohužel odcházíme opět poražení. Ty ryby nás prostě nemají rády. Tak uvidíme příští rok, snad se nám bude dařit. Ale nebudem se zmiňovat, že tu bylo 10 rybářů a 10 jich odneslo po dvou kusy rybu, kapliků, velkých jako prase. Prostě ne, nebudem o tom mluvit vůbec, protože nejsme nasraní totálně. My jsme agresivní, takže kdybych potkal nějakou rybu, nezabiju vůbec. Vůbec, že? Ty tež ne? Vůbec? Dobré, takže příští rok to rozjedeme a pořádně se z těch ulovků posereme, že? Tak se zatím mějte a příští rok. Čauko. Čauko.